Vánoční trhy v Ludgeřovicích jsou v místním obecním domě hojně navštěvovány, a to hned z několika důvodů. Nejenže na jednom místě můžete sehnat různou vánoční výzdobu a dárky, ale také si užít krásná vystoupení dětí z místní základní školy u něčeho dobrého na zoubek. Mohli bychom naplnit i vlastně dva sály, protože se nám hlasilo strašně hodně prodejců. No a samozřejmě k tomu patří vystoupení dětí z mateřských škol a ze základní školy. Takže teďka mají vystoupení mateřská škola Hlučínská. Děťátko se narodilo v tebě na seně, maminka je nakrmila, do jesliček položila, a jej svinděj děťátko mesel a předtím zdá. Doslova procesí lidí tak přicházejí se svými blízkými a užívají si začínající dobu adventní. No, jsme velmi spokojeni, jako lidi mají o ty trhy zájem a každý si přijde nakoupit vánoční dárek. Tak chtěla bych poděkovat především paní učitelkám, že mají každoročně tu trpělivost a nacvičí s dětmi to vystoupení. Takže mateřská škola Hlučínská, paní učitelka Šustková, pak přijde mateřská škola Vrablovec, paní učitelce Olšákové a pak všem těm trhovcům, kteří přijdou každoročně a zpestří nám tady ty vánoční trhy. Letos máme i nějaké nové, takže zase nové výrobky, nové zboží. Myslím, že si tady každý vybere nějaký vánoční dárek. V letošním roce svou nabídku představil okolo 30 prodejců. Možná i více, i venku jsou nějací, takže vánoční atmosféra už je taková pěkná, milá. Lidem se to líbí. Z Ludgeřovic Markéta Plačková.